Užili jste si korunovaci anglického krále Charlesa III., kterému česká média zatvrzele říkají Karel, asi jako jediná v Evropě a na světě, ale dobrý. Podíváme se na to, proč a jak byla korunovace vlastně důležitá anebo nedůležitá nejenom pro Brity, ale i pro celkový kontext současného, minulého a budoucího evropského a světového dění. Co z toho vyplývá anebo naopak nevyplývá, jak to brali doopravdy Angličané, a nebo spíš Britové, řeknu to kulantně, vy víte proč a jak. A něco malého pro konspirátory, jak se dostalo poselství Billa Gatese přímo vedle anglického krále a strávilo s ním skoro celou dobu jeho korunovace všem velmi dobře na očích. No a na tyto drobnosti se podíváme. Jo a ještě samozřejmě spousta dalších věcí. Takže pojďme se na to podívat. Nejdřív vám řeknu jednoduše, proč jsem, nejdřív jsem si říkala, že udělám nějaké video o tom, jaké jsou přípravy na korunovaci a potom něco o korunovaci. Ale pravdou je, že já přestože, asi jak víte, tak já mám krále Charlesa III. V oblibě, tak přesto se přiznám, že jsem zdrhla. Zdrhla jsem z Británie na korunovaci a to jednoduše prostě proto, že se očekával velký turistický ruch. A jak víte, když jsem vás provázela například tím, co se dělo v Londýně kolem smrti královny Alžběty II. A vlastně poté, v podstatě, když se ten den nebo v ten moment, kdy ona umřela, tak se vlastně logicky nástupnickým právem dostal na trůn její syn, tak vlastně víte, co se vlastně dělo, že to bylo dramatické. A já myslím, že jsem si všech těchto věcí užila vždycky docela dost. A z několika důvodů nemá moc smysl třeba pro mě osobně být, ale zároveň to pokládám za důležité. Takže není to proto, že bych to nepokládala za důležité nebo nechtěla vzdát králi Charlesovi III. Hold, ale prostě jednoduše z toho důvodu, že se nechci mačkat v davu, kde stejně nic nevidíte. Když si vyřídíte akreditaci novinářskou, tak pak jste v určitém prostoru, máte stejně se všemi ostatními médii a máte potom všem, či musíte projít při té akreditaci, tak potom vlastně máte víceméně stejné záběry jako ostatní média a dublujete se a ty náklady, ten čas je tomu vlastně nesrovnatelný. No a já bych řekla, že úplně nejlépe uděláte, buď když se to pustíte, já vám mimochodem, i když jste to neviděli, doporučuju si najít Royal Family Channel, to je na YouTube, přímo kanál Královské rodiny a i se fakt podívat, protože tam je několik důležitých věcí, které podle mě je důležité podívat se, tu atmosféru vidíte i v tom a některé důležité věci dokonce to vidíte i lépe, než kdybyste byli tam. Zároveň samozřejmě pokud máte rádi ty davy a takovou tu atmosféru, kdy se něco zajímavého, důležitého děje a vy máte pocit, že jste na místě, tak věřím, že ti z vás, kdo tohle mají rádi, tak si dojeli do Británie. Což je vlastně dobře a já to chválím, protože a jelikož Brity to stálo hodně, 250 milionů liber. 250 milionů liber stála korunovace a veškeré vlastně náklady s ní spojené. Britové toto nesli velmi těžce a to musím zdůraznit, že to už byly osekané náklady na opravdu to nejnutnější, aby to vypadalo pompézně, aby to splnilo svoji funkci a zároveň vlastně se osekalo všechno nezbytné, co tam být nemuselo, ano. Včetně Meghan, ale to je trošku jiná story. Takže to si dokonce i přál sám král Charles III., který, jak jsem vám už říkala, tak v podstatě jeho politika je hlavně zeštíhlovat královskou rodinu, zesekávat finance dolů, protože podle vlastně určitého aktu, podle důležitého zákona dostává, který vlastně schvaluje sněmovna, přiděluje se vlastně královské rodině na provoz Buckinghamského paláce další vlastně a na vlastně královou reprezentaci a agendu určitý obnos, který vlastně byl v minulých letech navýšen kvůli tomu, že bylo nutné a to ještě před pandemí byly kvůli tomu velké spory, vlastně velké rozsáhlé opravy k Buckinghamského paláce. Nicméně, a co je důležité, všechno, co je kolem královské rodiny, plní několik funkcí a to zároveň plnila i tahle korunovace. Takže veškeré finance, které se vynakládají na tyhle ty věci, se berou, že se vrátí. A to ze tří důvodů. Jednak je turistický ruch. Předpokládá se, že třeba těch 250 milionů liber, včetně vlastně těch oprav Buckinghamského paláce, který potom je navštěvovaný, vybírá se to na vstupném a vlastně
je to lákadlo turistického ruchu, tak se to vlastně vrací. A předpokládalo se, což se myslím vyplnilo, teď se teprve vlastně to bude počítat, jak moc, kolik peněz to přineslo do státní pokladny. Čili je to turistická atrakce samozřejmě, a je to samozřejmě ta hlavní jaksi, jako, věc, ale je to jako po 70 letech jakoby velká věc. Takže a tohle přinese to peníze za turistický ruch, protože lidé z celého světa to chtějí vidět. Média si kupovali práva vysílací a tak dál a tak dál. Takže vidíte, že česká média se to, která jsou ještě jakoby extrémně posedlá královskou rodinou, až je to někdy legrační, tak vám tam jako ukazovala drobnosti, které pravděpodobně většina z vás ani nevyužila a nezajímá. A googlili jste to jenom, protože vám namlouvali, jak je to strašně pro vás důležité, což možná vlastně je. Další kontext, který kromě toho turistického ruchu a PR-ka Británie a královské rodiny a Británie potřebuje strašně PR. Potřebuje, protože je to jedna z důležitých věcí. PR dělá tu moc, také pomáhá vytvářet moc královské rodiny, moc jakéhosi ještě pořád stále, i když velmi chřadnoucího britského impéria, což možná vidíme právě, ale že se zmenšuje. Takže uvidíme, co to všechno vlastně přinese. A zároveň i vlastně po Brexitovou. Jo, Británie se teď musí nějakým způsobem etablovat a není to snadné. Já jsem chtěla vsunout jednu věc, ale dám to pryč, protože nechci zabírat do jiných témat. Takže tohle to všechno jsou a samozřejmě jakoby ta politická moc je hrozně důležitá a určitá stabilita Britů, která teď zvlášť v nadcházejících časech je důležitá. A ta královská rodina je důležitá svou tradicí a tím, jak se ti lidé chovají. Je to jiné, než když máte prezidenty a tak dále. Zajímavé je, že už za královněna života samozřejmě posilovaly snahy antiroyalistů. To je jasné, kteří by nejradši, aby monarchie nebyla. Já jsem vlastně se bavila s řadou i, což je docela zajímavé, protože řada takzvaně brexitářů, kteří byli pro Brexit a tak ti většinou vlastně vždy bývali velmi, velmi loajální vůči královně. Královna také, vzpomeneme-li si, to je také zajímavé, oni nesmí se vyjadřovat, královská rodina se nesmí vyjadřovat vlastně k politickým tématům. Ideální je být neutrální, takže oni občasem tam nějaký balonek vypustí nebo dají nějakou symboliku, která se dá různě vykládat. No a tady vlastně byl tenkrát, jestli si vzpomínáte, byly volby do Evropského parlamentu, tenkrát se udělala nově Brexit party, která vznikla z UKIP, strany vlastně, která nezávislá Independence Party, prostě Spojeného království, která požadovala odchod Spojeného království z Unie. Odloupli se ti lidé vlastně tenkrát z konzervativců, kteří byli vlastně v tomto smyslu rozdělení. A už vlastně to gradovalo po Maastrichtské dohodě. Ten prosím vás, znovu zdůraznuju, Brexit byl, to nebyla záležitost nějakého zmanipulování davu kolem brexitového referenda. To jelo opravdu, jako dá se říct, dekádu, více jak dekádu let, když si vzpomněte, kdy byla podepsaná Maastrichtská dohoda. A potom Lisabonská smlouva, to už se jenom boostrovalo prostě. No a teď si vezměte, že tohle z toho, jo, potom vlastně vznikla teda ta Brexit party, která se odklonila od té UKIP tím, že Nigel Farage, velká jakoby osobnost, který strávil spoustu let v Evropském parlamentu, aby dostal Británii takzvaně z Unie, což se mu povedlo, je to, doufám se říct, jeden z nejúspěšnějších politiků dekád. Paradoxně, i když dnes už z politiky odešel i neodešel, oficiálně odešel, ale jak znáte, má svůj YouTube kanál, dělá velké turné například po Austrálii, naposled dělal a tak dále. Ten se rozhodně nestratil, teď vlastně má svůj vlastní pořad v GB News, což je vlastně v podstatě relativně nově vznikla, asi už 2 roky fungující taková alternativa britská Fox News, a to asi všichni víte. A vy co vlastně tohle, ten anglosaský svět sledujete. A je to mimochodem velmi sledovaný pořad. Ale o GB News, GB, nevím, jestli jsem o vás s vámi mluvila, možná o tom můžeme někde promluvit, jak vznikla, jak funguje a tak dále a tak dále. Mimochodem, pokud chcete, naladíte ji, dáte si GB News, jako GB, jako Great Britain, GB News, a na YouTube mají přístupné i z česká vysílání live anebo archiv pořadu. Jo, doporučuji, je to taková Fox News, jako
lehčí Fox News pro Brity, která vznikla právě, protože lidé už se odkláněli, konzervativnější publikum se odklánilo od BBC a Sky News taky vlastně už potom nepokryla všechno, takže a dokonce GB News se podařilo lámat nějaké rekordy. Takže já se vám snažím dát určitý podtext pod tu, já vím, že to přímo možná nesouvisí s královnou a tak dále, králem, ale ono souvisí, protože třeba ta GB News, zatímco další televize mohou být ti kritičtější, případně vůči královské rodině, třeba BBC, asi tady nikdy nebude přímo, no, ale myslím si, že GB News ne, ta zastává tutoriovskou linku, to si myslím, takže třeba ta vůči královské rodině nebude, pokud tam nebudou žádné nějaké velké kauzy, tak se jí nebude snažit svrhnout, což tady dneska ty snahy jsou. No a teď, abych se vrátila ještě tak, třeba vzpomeňme si, ono se po Brexitu událo toho hodně, já se snažím pro vás vlastně připravit, co se všechno stalo po Brexitu, ono na první pohled toho není moc, ale na druhou stranu už docela právě hodně. A je těžké strašně rozhodnout se, na co měl přímý vliv Brexit, hodně věcí zavinila a popostrčila také pandemie, plus vlastně teď konflikt ukrajinsko-ruský, válka a tak dále a tak dále. A angažovanost Britů v ní, která má několik závažných důvodů a řekla bych jako ještě dost jiných, než proč jsou v ní Češi takzvaně zapojení, nebo spíše česká vláda a pár války chtivých lidí. A takže takto vlastně ten kontext je poměrně jako složitý a na tu korunovaci je podle mě nutné dívat se právě z toho kontextu. Tak a teď jenom ještě, abych řekla, takže jak se tenkrát, abych se vrátila, odpojila se s UKIP Brexit Party a Nigel Farage si odklonil, tenkrát to bylo kvůli tomu, že on nechtěl být v UKIP, která chtěla spolupracovat s Tommy Robinsonem, tak on s ním nechtěl jít. A mě je to trošku mít a založil si Brexit Party. Trošku mi to připomíná, jak se dneska teď rozdělila ta česká takzvaně vlastenecká scéna, že se vlastně odpojujou ty lidé, že třeba strana pro Jindřicha Rejchla se odklonila a distancuje se třeba od Ladislava Vrábela. Jo, ty by asi dneska už také spolu nebyly na jednom pódiu, nebo třeba SPD taky. V Česku je teď taková, nepřirovnala bych to úplně přesně to, co se dělo tenkrát v Británii, ale to, jako, abyste si to trošku představili. Takže oni si řekli, no tak, jo, to mi rovně bylo podobně jako Ladislav Vrábel, vlastně, jakoby, i když abych je úplně teda nesrovnávala, myslím si, že tam ještě jakoby není úplně přesná linka, ale taky byl vlastně takhle odsunutý jakoby mimo ten systém, protože vlastně taky mimo systémový, když to třeba Nigel Farage, podobně jako Jindřich Reichl, pozor, já bych ty dva ale nesrovnávala, ale jenom srovnávám tuhle situaci, tak vlastně se odklonil a udělal si tu Brexit Party a ten hlavní důvod byl právě tenhle ten a taky to, že Brexit Party nebyla striktně, byla, protože to byl vlastně byl vlastně jakoby antimuslimský ještě tenkrát. Dneska je ta situace ještě trošku jiná a Brexit Party moc dobře věděla, že potřebuje mít ty muslimy, protože řada muslimů také vlastně chtěla ten Brexit, potřebovala si tyhle ty lidi, pak se jim podařilo vlastně vyžrat i tu levici všechno a ten den, vzpomeňte si, byl úplně jako huge, byl úžasný, protože všechno prostě ten den, kdy byly ty eurovolby, kdy byly ty výsledky, tak prostě všechno pobrala, prostě catch all, jako všechno pobrala a právě bledě modrá, a teď se k tomu dostávám, taková, no bledě modrá, budeme říkat, je to taková specifická barva, to je Brexit Party, ona si dala bledě modrou barvu a tenkrát právě, aby se vrátila ke královně, tenkrát královna ten den, kdy bylo referendum o vlastně to ty, těch do Evropského parlamentu, tak právě ten den si tenkrát vzala královna na sebe, ona měla nějaké pochůzky jako každý den a ten den si vzala právě přesně tu barvu, ona nosila potom takové ty pastelové kostýmky, protože vlastně pro ty starší lidi vlastně to velmi dobře v tom vypadala. A ten den si brala právě tuhle barvu. A obecně se bralo za to, jako brexitáři obecně se bralo za to, že vlastně tím vyjádřila, že podpořila Brexit. Takže královna si brala jako Brexit, jako že vlastně nepodporuje Brexit, ale drobnými gesty a tímhle poměrně jasným ho jakoby podpořila. Jestli to tak bylo nebo ne, se asi nedozvíme nikdy oficiálně, ale tak to bylo. A pak samozřejmě, když se zveřejnili ty výsledky, když se dokončilo to hlasování ve všech zemí, tak se prostě tak potom jako brexitáři nakráčeli toho Evropského parlamentu s velkou pompou. S velkou pompou a byla to prostě jako huge. Takže bylo to skvělý, jako velký, úžasný. A
se vždycky úplně jako raduju, když si vzpomínám na ta Brexitová léta. Ten boj byl hrozný, jako hrozně těžký, ale zároveň byl hrozně ozdravný pro tu zemi. Zatímco královna teda byla braná jako probrexitová, tak u krále Charlesa, tehdy prince se a třeba prince Williama se bralo, že jsou spíš proti Brexitu, že jsou víc jakoby takzvaně proevropští. Jaký jako jsou proto zase byly proto takové jako drobnosti, ale přesto, takže jako, možná i tohle může trošku zapříčinit to, že brexitáři se zatímco se cítili být oddaný královně, tak nejsou tolik. Navíc králi. Navíc tam ještě potom královna udělala jednu velkou chybu, kterou asi pochopíte dnes v současné době. Královna potom vlastně to bylo 2022, vlastně před rokem a něco, když naposledy udílela ta vyznamenání, královna vždycky, že jo, na novoroční, myslím, že to byly. Tak tam se to sice bere tak, že ona nenavrhuje, že různé organizace a různí lidé navrhují. A ona tenkrát udělala to, že na navrhla a udělila Tony Blairovi, prosím vás, bývalému prime ministrovi, ministerskému předsedu, udělila mu rytířský titul. A okamžitě se samozřejmě strhla velká petice na parlament, který ale za to nemohl, takže parlamentu petici, když teda získá asi 5 milionů podpisů, tak jí vrátil, řekl, že ji nemůže jako projednávat, protože jako parlament s tím nemá co dělat, že to musí na Buckinghamský palác, ten to v podstatě nekomentoval, takže strhla se velká ta vřava, protože Britové velmi, velmi jsou hákliví na tohleto, protože Tony Blair se bere, takzvaně se říká, on má na rukou krev z Iráku. Tihleti váleční ministři, ministerský předsedové nedopadnou dobře. Proto říkám, že to má i dnešku nějaké konsekvence a spousta lidí se domnívá, že Tony Blair by měl skončit v háku, protože se bere jako válečný zločinec, ale přesto dostal ocenění od královny. Takže toto se bere jako jedno z velkých, trošičku mi to připomněl, i když v hodně malým a úplně jakoby, ne úplně stejný kontext, zdaleka ne, ale jak řada příznivců Miloše Zemana byla poměrně jako zaražená, Vladimírovi, nebo se jmenuje Zelenskýmu, tu medaili nějakou, což teda byla ještě, jakoby, ještě ani ta válka neskončila, nevědělo se, co se vlastně děje, už mu jakoby dál. Nedá se to teda s tím úplně přesně srovnat rozhodně, protože jako, to se nedá z mnoha důvodů. Ale jenom, abyste si, já přirovnala občas věci rozumíte mi, není to úplně přesně ono, ale abyste si to trošku představili v českých poměrech alespoň. Jo, abych nemusela vysvětlovat další kontext, tak vám tam dávám takové trošku háčky, ale neberte mě prosím úplně přesně doslova v tomto smyslu. Jo, Tony Blair a Zelenský nejsou úplně totéž, když možná oba také jednou skončí na podobné schůzce. Tak, čili třeba toto potom hodně naštvalo lidí, a dokonce právě třeba i brexitářů a i hodně lidí z Labour Party, který z jeho vlastní party strany Blairovo, kteří mu toto nemohou zapomenout, ten Irák. Proto jsou také Britové hodně jako obezřetní i třeba vůči zásahu v Sýrii nebo v Afghánistánu. Teď ta ostuda z Afghánistánu se pořád vlastně táhne. V anglosaském světě je to brané. Britové se hodně stydí za to, jak odešli z Iráku. I z Afghánistánu. Takže Irák a Afghánistán nejsou brány v anglosaském světě nebo minimálně Británii jako dobré počiny na to ve výsledku. Jo. Pozor na to. Čili proto vlastně bych řekla, že je tam i určitá snaha právě z těch lidí, kteří se aspoň snaží zachránit to impérium, aby dopadli dobře tedy na Ukrajině. No. A teď pokud ta Ukrajina nedopadne dobře, dopadne to podobně jako Irák a Afghánistán po letech samozřejmě, protože vždycky ten konflikt to se vidí zpětně, tak to bude, jako řekla bych, možná hřebíček do rakve úplný na to. Čili jako já se moc nedivím, že Británie dělá, co může, a země na to dělají, co můžou, aby zachránili pověst NATO, protože to je poslední možnost, se obávám. Opravdu poslední. A vy víte, že já nepatřím mezi válečné štváče, já mám jiný názor, co se týče Ukrajiny. Řekla bych, že ta válka by měla skončit včera. Ale každopádně toto, já se vám snažím jenom vylíčit, proč Britové jsou také tak zaťatí. Je to jeden z důvodů, ale to je jiná story, vy jste se mě ptali na to, tak to vám rozeberu v jiném, jak Britové vnímají
tento konflikt a další věci, to vám rozeberu zvlášť. No a takže ta královská rodina je vnímána jakoby trošku rozpačitě. Navíc mnoho lidí si vzpomíná, že vlastně původní král, kterého vystřídal tatínek královny Alžběty, tak ten v podstatě kolaboroval takzvaně s nacistama, jim přisuzováno během vlastně vlády královny Alžběty se děly také různé jakoby věci právě třeba v koloniích, které nebyly úplně OK. Nebudu jmenovat, víte, který člen královské rodiny se potom vlastně zjistilo, že velmi blízký vlastně, že vynášel vlastně z parlamentu a z, hlavně z královské rodiny různé postoje během studené války Rusům. Takže královská rodina je vnímaná velmi, velmi problematicky, ale vůči staré dámě si toto nedovolili tolik vytáhnout, takže to v sobě hodně dusili, ale je možné, řeknu to takhle, král Karel Charles bude mít co dělat, aby to všechno udržel. A já se obávám, že i když to tak na první pohled nevypadá, tak na britské monarchii a na tom, jak drží svět a ty kolonie, tak závisí i spousta dalších věcí. Věřte mi, že kdyby se svrhla monarchie a stala se republika z Británie, tak to bude mít efekt motýlých křídel úplně všude po celém světě, i když je to už v podstatě taková jako stárnoucí monarchie, naprosto na první pohled nefunkční. Je otázkou, možná by to mělo dobrý efekt, možná by to mělo také špatný efekt. Je to takové to rozhodnutí, kdy si nejste jistý, jestli když uděláte nějaké rozhodnutí, jestli vás to osvobodí, nebo jestli naopak vlastně vás to pošle do pekla. Takže je těžko říct, jo. Jestli teďko, jak se budou věci měnit, že jo, prostě a dolar bude ztrácet svoji sílu, protože se bude měnit celkově měna a ono se to spláchne s těma digitálníma měnama a vším. Obávám se, že to, že přijme Česká republika euro, je bohužel asi nevratný proces, minimálně to digitální, ale doufejme, zkuste se to co nejdýl prodloužit a oddálit, to je jediné, co můžete. A obávám se, že to není otázkou jestli, ale opravdu kdy, jak jsem xkrát říkala. Zkuste to oddálit co nejdále. Já bych asi se pokusila co nejdále oddálit veškeré změny, tudíž doufám, že monarchie přežije. Pokud jste se dívali na ten, a teď se dostaneme k pár věcem, které se děly ten den. Například se stalo to, že jeli Kate a William jeli do Soho, to jste si asi všimli, do jedného z půdky, jako jeli tam metrem. Elizabeth Line, což je možná jste si všimli, já mám tuhletu barvu, není to náhodou, toto je královská barva, barva královské rodiny Elizabeth. A takhle vlastně, toto je barva i Elizabeth Line, vlastně nové linky metra. Je to mimochodem výborný počin, který spojuje, linka, která spojuje vlastně letiště Heathrow například s východním Londýnem, tedy západní a východní Londýn, díky čemuž mimochodem, a vlastně jde to přes centrum. A mimochodem díky tomu i se začaly zvyšovat, řekla bych, že to je jeden z důvodů nebo podnětu, nebo proč se začaly lehce zvyšovat ceny nemovitostí ve východním Londýně, které samozřejmě britský trh nemovitostmi také stagnuje, protože samozřejmě se také zvyšuje úroková sazba, i když pořád není zdaleka tam, kde není ještě ani na 5%. Jo. Takže také samozřejmě jsou problémy, ale ten východní Londýn byl už jako velmi problematický, hlavně z hlediska bezpečnosti a podobně. A teď se to vlastně trošku i tou linkou zlepšilo, ale to je jiné téma. Nicméně, oni touhletou linkou dojeli symbolicky do Soho, do jedného z půdky a tam si jakože s lidmi popovídali, jakože takové to jako, protože ta královská rodina se snaží vlastně jakoby při... Královská rodina se snaží, aby se jako přiblížila lidem. No samozřejmě většina lidí ví, že to je jenom jako hrané. Jo. Je to jako když český bývalý agent Pávek se snaží jako dělat, že někam jede civilně a tvářit se civilně. Tak jako zrovna třeba v případě českého prezidenta to nemá vůbec žádný smysl, protože ten nepotřebuje vlastně dostat se níž. Všichni ví, že to byl prostě jakoby jenom nějaký jako lampasácký agent. Takže jakoby on naopak, když se snaží dostat mezi lidi, tak jasně se vrací jako ta, odkud přišel, ještě může jít níž. Nicméně
U té královské rodiny, u té šlechty je to trošku něco jiného a neopakovatelného, takže tam oni opravdu potřebují se dostávat níž těm lidem, aby oni to dělají i z toho důvodu, aby nedopadli jako Marie Antoinette, aby řekla, že osud Marie Antoinette a další šlechty při těch revolucích vlastně vyděsil tu evropskou šlechtu natolik, že vlastně oni ví, že se musí snažit vlastně dostat k těm obyčejným lidem a tvářit se aspoň občas, že mezi ně chodí a že vlastně myslí jako oni, když to tak samozřejmě není, už jenom proto, že majetkově společensky jsou jinde. Takže přes oni se vlastně snaží, oni se tak udržují vlastně to, aby je úplně jakoby nesvrhli a snaží se získat co nejvíce příznivců, aby udrželi vlastně se tu moc a tu pozici. Tak. No a co se týče té hospůdky Soho, kam jeli, tak vlastně podle mě je to také trošku i symbolika, že se vybrali zrovna Soho, mohli si vybrat třeba nějakou hospůdku ve východním Londýně, jo, mohli jet opravdu někam mezi lidi. A za prvé bylo jasné, že tam budou turisté, a za druhé bylo, ještě je tam taková jako i symbolika hlavně, že jestli si vzpomínáte, tak je královna Alžběta měla s princem Filipem, svým manželem, měla poměrně bouřlivý vztah, respektive asi kdyby nebyli v té pozici, na které jsou, už byli dávno rozvedený, protože měli poměrně složitý vztah. Princ Filip ji často opouštěl, buď jel někam takzvaně na cesty, za který se nevracel, ale také jeden čas trávil opravdu dlouho se svými kumpány a říká se i, že se svými milenkami, nevím do jaké míry, právě v hospůdkách v Soho. Takže a vždycky, když nevěděli, tak ho šli hledat do hospody v Soho. Takže nevím, jestli jako zrovna to měla být čest princi Filipovi. A jo, jedete tam Elizabeth Line a jdete do Soho hospůdky, takže královně čest a princi čest. Může to být také v tomto smyslu do oblíbeného hospůdky. Teď nevím, jestli zrovna ta, ve které byla jeho oblíbená, ale jich bylo vícero. Takže v tomto taká je symbolika. To, že nepřijela Meghan, se ani nedivím, že přijel princ Harry. Samozřejmě je to poměrně smutné, že přijel a zase odjel. A víte, no, když nakydáte na svou rodinu takhle veřejně, jo? Když by nakydali na tu rodinu něco jakoby, kdyby ten spor probíhal privátně, tak oni se všichni můžou tvářit, jako že spolu komunikují a takhle oni už se ani nemuseli tvářit, že se spolu nebaví. Takže se zase vrátil ten den, já se mu moc nedivím, myslím se, že kapitola a princ Harry a Meghan už je jakoby hotová. Je to spíš poměrně smutná storia, věnovat se jí ani nebudu. Dále dostanu se. Takže já jsem vám slíbila takovou perličku ohledně Billa Gatese, jak se Bill Gates, respektive jeho poselství, propašovalo na poměrně tam, kde dokonce ani americký prezident Joe Biden, byť jeho žena Jill tam byla, teda dokonce ani nedostavil. Tak ano, možná přemýšlíte celou tu dobu, chtěli jste to slyšet na začátku. Je to takhle. Penny Mordaunt. Určitě jste si všimli té hezké ženy s tím takovým až jakoby antickým, bledě modrým vlastně ohozem, co nesla ten strašně těžký, asi 3,5 kg vážící meč zlatý. Všechno, co bylo v tom obřadě, tak mělo svou symboliku, veškeré kroky, které dělala církev. Nesmíme zapomenout, tam bylo nějaké věci kolem. Musíme si uvědomit, že král i královna, vlastně všichni tito panovníci jsou v podstatě nejenom panovníci Spojeného království, tedy Británie, Spojeného, totiž Severního Irska a de facto vlastně všech těch kolonií, ale oni zároveň jsou vždy vlastně čelem, hlavou církve anglikánské. A my všichni víme, jak se Británie se prostě vyplazla jazyk na Vatikán, vyplazla jazyk na Brusel, což jsou věci, které se mi u ní moc líbí. Prostě když vás někdo moc svazuje a opruzuje, tak čau. Když si to nenechá vysvětlit, že jo. Snažíte se, vysvětlujete a hotovo. Takže ono i vlastně proto je to poměrně jako složitá funkce, čili ten panovník je zároveň, jako jak se dřív říkalo, hlava pomazaná. Dříve ty panovníci vlastně také byli z boží vůle králi, ale vlastně měla nad nimi moc ta Vatikána, ty dětci z toho Vatikánu prostě. Omlouvám se vám, koho to jakoby, ale podívejte se, jo, no tam jakoby nějakých moc, jako není to zrovna taková jako
výspa. A oni už nemají žádnou moc zaplať pámu za ty dary, respektive mají, ale jakoby menší, o hodně než měli. Už to není taková ta svazující moc, kdy měli moc nad těmi panovníky a ta církev vatikánská, z Vatikánu, chci říct katolická, ovládala v podstatě vlastně všechny panovníky evropské, a což už zaplať pámu za ty dary není. A řekla bych, že jako první hlavní se odpoutala právě Británie. No a, takže ono to má v sobě spoustu jakoby symbolik. Bylo zajímavé, že Rishi Sunak, si myslím si, že Rishi Sunak řekl hezkou řeč, a řada lidí se podivuje, že on jako hinduista, Rishi Sunak je premiér hinduistický, že vlastně pronesl řeč, ve které mluvil o Bohu. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Je to velmi snadné, v Británii totiž máte mnoho náboženství, opravdu jako hodně. A jestli jste si všimli, vím, že jakoby se člověk pozastavoval nad tím, a zpočátku to bylo fakt zvláštní, že když třeba, že se třeba v obvodech, kde vládnou muslimové, nebo jako kde mají starosty muslimové, takže vlastně chtěli, požádali si, že chtějí dělat muslimský, že chtějí dělat svoje modlitby muslimský, prostě modlitby. A vlastně bylo jim vyhověno, takže některá zastupitelstva v některých městech takhle začínaly, asi začínají, když se třeba otevírá zrovna ta sezóna nebo započíná se nové. A vlastně se jim takto vyhovělo. A já bych řekla, že ono to nejdřív vypadalo děsivě, že to bude jakoby teda muslimizace celé Anglie. A ono nakonec se začalo to dělat takhle, že oni zároveň vlastně ti lidé, kteří mají jiná náboženství, tak přesně to, co udělal třeba Rishi Sunak. Rishi Sunak, který je hinduista, tak vlastně se jakoby podřídil té evangelikánské církvi. A v podstatě též měl velmi pokornou, řekla bych i v podstatě evangelikánský jakoby projev, což bych řekla, že hodně lidí se mě ptá, jako proč mluvil hinduista o Bohu. Je to, není to tak, že by konvertoval nebo přestoupil, ale musíme si uvědomit, že ten král je zároveň hlavou té církve. Ta anglikánská církev je zároveň určitým způsobem Church of England, tedy je zároveň vlastně politická, což vlastně Vatikán taky, že se jim povídat. Kadějáci to vidíme, KDU, ČSL, ty jsou taky politický. No, ta církve jsou bohužel spolitizované. Jo. Jedna věc je věřit do Boha, druhá věc je být členem církve a církevním hodnostářem a čerpat spoustu peněz a valorizovat si. Jako v Česku je zajímavé, mě fascinovalo, že valorizaci mimořádnou důchodců vzali, ale církev si nezapomněla říct o to, aby se jim valorizovali ty jejich restituce samozřejmě. Co by byla církev bez peněz, že by jim zůstal jenom Bůh, to by církvi nestačilo. Británie se tedy ani netváří, ta církev, že je oddělená od politiky, a je, když se podíváte, tak i různí arcibiskupové a vlastně všichni tihleti hodnostáři jsou vlastně i částečně politicky obsazováni. To není tajemstvím, čili vlastně tam je toto spojení ještě vlastně poměrně zajímavé. Já jsem se dívala na jeden film, a to bylo, tam byla taková, jako ta, Audrey Hepburn, možná to znáte. A ona byla jako, že se stala jeptiškou, a ona, teď nevím, jestli to bylo, se ptala, ne, ještě ne, jo, a tam hrál, teď jsem zapomněla, kdo, jeden herec, a ta matka představená nějak se ho tam jako ptala, to hrál doktora, on se ho ptal, z jaký církve je, a on řekl, že Church of England, tedy anglikánská církev, a ona mu řekla, aha, takže jste nevěřící. Tak nějak bych řekla, že asi tak tímhle vtipem to jde tak nějak vysvětlit, jak funguje anglikánská církev, ale ne, já s tím migraci. Proto je důležité, proto vlastně královna chodila každou neděli na bohoslužbu, proto vlastně se vždycky ta královská rodina vyfikne a chodí na ty bohoslužby vždycky v tu neděli a musí být vidět, protože to není jenom jako, že jdou pokorně do kostela, oni jsou tou církví. Zároveň jste si mohli během toho obřadu podívat, jakým způsobem to funguje. A opravdu vlastně, jak ten obřad toho zasvěcování krále ta církev bere vážně, a ti duchovní, použiju výraz duchovní. A ty překlady úplně jakoby nevyhovují, oni tam, samozřejmě to církev nemá kněze a takovýhle, ale prostě řekněme duchovní, to budem to nazývat. A je tam spousta symbolik, dokonce bych řekla, že svým způsobem celý ten obřad trošku vypadá jako, částečně to vypadá jako, částečně to působí, že jako by taková ta klasická mše a tak. A až jako katolická v takovým tom dramatickém. Jestli jste někdy viděli, že jo, třeba zasvěcení kněží a podobně, tak
tak víte, ten moment, jak leží na zemi, tak to tam tady samozřejmě nebylo. Ale s chvílemi vlastně máte pocit, že oni opravdu zasvěcují toho krále, že ho jakoby promodlujou. A zároveň vlastně je to takový až trochu jako symbolicky vám to připomíná třeba různé rituály různých těch spolků, jako třeba zednáři a podobně. Právě třeba to nesení meče, takové to, jak vlastně přečítat, že si bere ten král tu rukavici, která má nějaký význam, do ní bere jedno žezlo do druhý. A každý ten úkon, každá ta drobnost má nějaký symbol. A ono se to možná zdá jako hloupost, ale právě tyhle ty symboly a tohle to vlastně vzbuzuje, udává tu autoritu, udává tu tradici. Vy to teda působí podivně a na první pohled, když se podíváte, tak mají všichni jako podivný, prapodivný jako kostýmy, který si možná mohli i odpustit, ale je to tradice a Britové se teda hlavně potrpí a Britové mají taky trochu prapodivný vkus oblíkání, jak je nutno jako říct. Nicméně vrátíme se ještě k Penny Mordaunt. Takže Rishi Sunak podle mě to zvládlo docela dobře a řekla bych právě, že Británie se to teďko, ještě abych se vrátila, takové to, co vypadalo, jako že to bude jako hodně, že budou všude jenom ty muslimské modlitby, tak já bych řekla právě, že se to teďko hodně udělalo tak, že a myslím si, že hodně tomu pomohlo i, že je hodně tam vlastně ve vládě je teďko hinduisté, buddhisté a jak bych řekla bych i v menší míře muslimové a oni vlastně musí ctít tu tradici té anglikánské církve, takže já bych řekla, že ono z Británie, jak to vypadalo, že bude třeba že to bude islamizace, já už jsem se vlastně to slovo. Tak já si myslím, že ona možná Británii vlastně paradoxně ani skutečně nehrozí, protože se to nakonec vlastně takhle pořešilo, řekla bych. Ale je to ještě trošku jiné téma, že jo. Ale taky vlastně na tom obřadu to bylo vidět. A myslím si, že to je velmi dobře. Navíc jako Rishi Sunak je vlastně symbol, že jo. On sám se sice narodil v Británii, ale jeho rodiče jsou původem Indové, hinduisté, ale zároveň vlastně oni emigrovali do Afriky a z Afriky emigrovali poté do Británie. To znamená, že vlastně v Rishim Sunakovi jakoby můžete vidět nejenom tu Asii, ale i tu africkou stopu a tak dále. Byť samozřejmě on sám je z vyšší vrstvy, byť jeho rodiče vlastně byli kvalifikovaní lékárnici, měli lékárnu, jeho tatínek byl doktor, tady veřejné zdravotnictví GP, to se v Británii velmi rozlišuje, jestli jste doktor ve státním anebo soukromém sektoru, samozřejmě jste cokoliv se v Británii v soukromém sektoru zdravotnictví i školství a teda má vyšší cenu než a kvalitu. Bohužel je to tak. A nicméně, čímž pádem se myslí, jako že vlastně jeho rodiče byli z té střední vrstvy, ale jakoby ještě jako pro ty lidi, když to on dostal vlastně ty školy, plus pak měl a Fulbrightovo stipendium v Americe, kde se potkal se svojí ženou, která je vlastně jeho největším problémem, že pokud něco mají vždycky na Rishiho Sunaka, kromě teda toho, že je snob, tak je to jeho žena, která má obrovský majetek, který většinou optimalizuje daně, jo? To se vždycky má, takže oni na něj mají jediný zatím tuhle chvíli vždycky metlu, tak vždycky vytáhnou optimalizaci majetku jeho ženy, protože ona opravdu jako pochází z rodiny, její tatínek je miliardář, takže tam jsou tyhle ty jako konsekvence ještě, kde mi jakoby jinudy. Čili chci tím říct, že ještě, že, ale vlastně on, Rishi Sunak, jak to říct, Rishi Sunak nějakým způsobem ukazuje, je symbolem pro Indy a vím, že když se stal premiérem Rishi Sunak, tak vlastně se mluvilo hodně o Indii, o Gandhim a podobně. A jeden indický korespondent, asi Guardianu, mám pocit Guardianu, nebo Independent, tak napsal vlastně velmi zajímavou studii, zkuste si někdy vygooglit, tak nebo najít, pokud o to máte zájem, vlastně, že to je velmi důležitý bod pro Indii, protože a také si všimněte, že Rishi Sunak se neodvolává nikdy na Churchilla, protože Churchill udělal, přestože my ho máme jako hrdinu
A samozřejmě z hlediska války a boje s nacismem byl hrdinou, zcela jistě. Je to ten člověk, který se povolává v těch krizových časech. V těch míromilovných je ale všem na obtíž, takže vlastně, když potřebuje, když varuje, tak ho neposloucháte, pak si ho vypůjčíte, pak ho zase po válce svrhnete a pak, když se vám všechno drolí, tak si ho zase zvolíte. Tak přesto všechno, co vlastně my jak vnímáme v evropském a konzervativním smyslu, konzervativně pravicovém jako velmi pozitivní, tak třeba v Indii je vnímán velmi negativně, protože Churchill neměl rád Indy a neodpustil si řadu velmi jako problematických vyjádření na ně. Opravdu je fakt nesnášel. Jako dost hnusně o nich mluvil, když se to přečtete, není to dobrý. Takže jako Rishi Sunak hodně napravuje vztahy s Indama a oni tím a hodně pomáhá konzervativcům, protože konzervativci vlastně v těchto koloniích bývají vnímáni problematicky. Tou částí obyvatel, která nefunguje v těch státních koloniálních aparátech. Takže v tom i tohle je symbolismus a to, že Rishi Sunak, což je logické, zase na druhou stranu je to premiér, mluvil na korunovaci krále, tak je to také vlastně velmi důležité. A to, že vlastně zmínil toho boha a nikoli vlastně tu hinduistickou víru za stolik v tomto kontextu, tak je také bráno vlastně jako určité usmíření, že tam byla spousta takových drobností, až možná spousta dalších, které jsem si ani nevšimla. A teď se dostanu k Penny Mordaunt. Penny Mordaunt byla ta hezká blondýnka. Měla námořnickou modrou, protože mimo jiné vystudovala námořnickou akademii, což je taková věc, je to taková jako perla, nebo rodinné stříbro Britů, námořnictvo. A což mě jako vnitro, jak se tomu říká, vnitro, že nemáme moře, jsme vnitro země, vnitro, no to snad ne. Pane Bože. Nemůžu si vzpomnout, tak se řekne země, která je uvnitř, nemá moře, no, nebudu se na tom teď zasekávat. Znáte to. Vzpomenete si na nějaký pojem, pak vám to leží v hlavě. No, tak prostě země bez moře. Vnitrozemská. No, prostě já se nespomenu na to slovo. Tak jo. Takže nepochopíme, nebo nemáme, jo, nás nezajímá třeba v Evropské unii, když se řeší problematika rybolovu, tak nás tolik nezajímá a nerozumíme třeba těm věcem kolem rybolovu, kterých se dohadujou třeba po Brexitově Francouzi, Holanďané a Angličané a tedy, tak to my nikdy jako nedoceníme, to jako, tak, no. Takže to my suchozemci, to je jiné slovo, které mě teď napadá, asi nepochopíme tolik. Nicméně námořnictvo je brané velmi důsledně, permanentně vlastně verbuje a pořád slyšíte v rádiích, že jako reklamu na to, aby mladí lidé šli do námořní akademie. Mimochodem vlastně všechny vojenské školy, v Británii placené školství vysoké, to si víte, a jsou neplacené pouze školy, kde je nedostatek vlastně lidí v té branži, to znamená školy, kde pro zdravotní sestry, pro sociální pracovníky vysoké školy, pro učitele na prvním stupni. To jsou nedostatková zaměstnání, nepříliš dobře hodnocená, nepříliš společensky dobře postavení. A na tyto obory se potřebují dostat lidé, takže tam neplatíte školné v Anglii. V Anglii, ve Skotsku se neplatí školné ještě vlastně, takže jestli jsem řekla školné Británii, tak jsem to řekla vlastně špatně. Takže a jediné školy, vlastně tyhle ty jsou potom ještě vojenské. Vojenské školy taky bývají zadarmo. A akademie, akorát mám pocit, že zrovna ta akademie je v severním Irsku. A jestli nejsem jistá. Každopádně Penny Mordaunt vystudovala, jako mimochodem i řada zatímco v Česku jsou... Většina těch, co mají ukrajinský vajíčky, co je bojechtivých a nebo prostě ve sněmovně a teda tak řada z nich, řekněme, a co chtějí válku, tak u nich najdeme často modrou knížku. A nebo tak by jako různý to, tak i když ne, možná, že asi všichni ne. Tak Británie by řekla, že je to braný trošku jinak. Jo, já si nemůžu, vlastně od války oni v podstatě nemobilizovali civilní obyvatelstvo. A mimochodem, zatímco v Česku se třeba mluví o tom, třeba generál Řehka mluví vlastně, je generál nebo je náčelník generálního štábu, plukovník, ježišmane, omlouvám se, pan Řehka. Já vždycky zapomenu ty,
ty hodnosti. Tak mluví vlastně pořád o mobilizaci, nebo ne mobilizaci, ale brané povinnosti, nebo vůbec prostě o cvičeních a vlastně nabírání lidí do armády. Já se vyhnu těm termínům, aby to nebylo to. Tak vlastně Británie se o ničem takové vůbec jako nemluví, přesto vy víte, že Británie je velmi v tomhle. To já si myslím totiž, že pokud dojde k ničemu, tak dojde spíše na pevnině a spíše ve východní Evropě. Myslím si, že to západní se bude držet odstup a Britové rozhodně nevypadají, že by chtěli mobilizovat obyvatelstvo. Na druhou stranu opravdu také musím říct, že opravdu britská armáda a speciálně námořnictvo poctivě permanentně, kontinuálně verbuje. Takže řekla bych, že ten způsob je i trochu jako jiný toho fungování a má taky určitou prestiž, to námořnictvo a tak. Británii. Takže Penny Mordaunt vlastně vystudovala v tomto na této akademii a pak začala dělat politickou kariéru a tak. A zajímavé na Penny Mordaunt, o které se mluví a všichni vlastně vidí to, že jak dokázala skoro hodinu držet to 3,5 kila těžké vlastně ceremoniální žezlo a byla vlastně celou dobu vedle krále, tak Penny Mordaunt, jestli vidíte, je zajímavé, že ona byla favoritkou, ona měla být vlastně prime ministryní. Měla velkou oblibu u lidí i u konzervativců. Penny Mordaunt opravdu vypadalo to chvíli, nakonec se dostávala do toho užšího výběru, užšího, pak vypadla Suella Braverman, státní zástupkyně, kdysi dneska je to ministryně vnitra, tu pak upíchli na tohle ten post, protože byla velmi jako pro Brexit. Tak Suella Braverman, mimochodem buddhistka, jenom abych vám ilustrovala vlastně jako tu různorodost, tak ale velmi, jakoby velmi, velmi chytrá, vzdělaná, že nám snaží dělá svůj job dobře. A stejně jako Pety Patel předtím taky dělala, taky buddhistka mimochodem vlastně, předtím taky dělala na home officeu její ministerstvo vnitra. To je ministerstvo, co v Česku dělá ten psychopat s vykulenýma očima, který vyvěšuje pytle na mrtvoly. Tak naštěstí jakoby v Británii tyhle posty zaujímají naštěstí většinou ženy a velmi chytré, ne jako ta vaše Černochová, podivná ženská. No a takže... Ne, takhle nebudu pokračovat. Tak mým cílem není urážet jako český politik. Já si myslím, že jakoby na polomrtvoli se neplive, ale vrátím se zpátky. Není to hezké. Takže vrátím se zpátky. Takže Suella Braverman nakonec teda přijala tenhle post. Ona teda stejně v té volbě potom vnitrostranicky nepostoupila. To bylo vlastně zhruba před rokem. V létě. Před rokem to bylo zhruba, no. Kdy Bojo musel abdikoval, rezignoval tedy. Abdikuje král, doufám, že to se nestane, no ale i když možná, že se to stane, že to přenechá Williamovi, no uvidíme. Ne, my se doufám, že se to nestane. Ne, bez to neslyšeli. Takže jsem ztratila trošku nic, ale dobrý. Takže tenkrát potom vlastně šli do toho užšího kola Penny Mordaunt a vlastně Liz Truss a Rishi Sunak. Nakonec to bylo hrozně divný, protože třeba právě celý to zvolení Liz Truss bylo divný, protože celou dobu ona byla někde jako ani nebyla horkým favoritem. Ani skoro nikdo, co jsem slyšela, nechtěl. Dokud teda jako nedošla do toho posledního kola. Jo. A najednou vlastně ta Penny Mordaunt, která byla daleko větší, jako tu chtělo daleko víc lidí než Liz Truss, jo. A nakonec se vlastně do té dvojky dostala najednou z ničeho nic Liz Truss se Rishim Sunakem a Penny Mordaunt najednou byla odsunutá, což bylo divný, protože měla velký preference, jo. Hlavně mezi mladými konzervativcemi. A tahle ta Penny Mordaunt, ta blondýnka, která už víme, že dokáže držet 3,5 kila těžký žezlo skoro hodinu, tak má železnou vůli doslova, tak se jako ztratila. Těch důvodů, tam mi ani možná, myslím, že chápu proč, ale zajímavý pro mě bylo stejně, odkud se vynořila Liz Truss a najednou se jako dostala ještě jako přes Rishiho Sunaka. Bylo to divný takový, jako jo. Jak říkám, Rishi Sunak, vlastně jediný jeho hřích, který na něj kdo má, tak jsou právě ty jaksi daňový optimalizace jeho manželky. A to, že on působí jako snob, má trošku takovou tendenci,
jako trošku připomíná prezidenta Macron, akorát, že má lepší a jemnější vychování. Chování. Ale o tom si popovídám ještě jindy. Když tak, pokud teda budete chtít, když tak pište pod video, jestli chcete jako rozebrat, když jsou nějaké další věci. No a pak jsou tam, prostě ta Penny Mordaunt byla opravdu hrozně dlouho hvězdou, dokonce i takzvaně bývalých brexitářů. Mimochodem všichni samozřejmě byli brexitáři, to je jasný, no, i Penny Mordaunt. A pak najednou jakoby začala ztrácet, jednak to bylo, bylo to hlavně tím, že se provalilo věc, provalila se věc, která byla ale známa už strašně dlouho, že má velmi blízké vztahy k Billu Gatesovi. A to bylo najednou něco, co, po čem začalo jakoby ochabovat určitá část konzervativců a brexitářů takzvaně, kteří ale zároveň nevím, jestli jsou, nejsou konzervativcema, ale vím, že to začalo být jakoby jeden velký problém, začalo se to šířit všude a tak dál. Jak to je? Pravdou je to, že zhruba 5 let zpátky, čili tohle to bylo rok předtím, čili 4 roky předtím, než vlastně ta volba probíhala, tak ona vlastně spolupracovala s Billem Gatesem. Oni dělali nějaký projekt na univerzitě ve Skotsku, Edinburghské univerzitě, University of Edinburgh. A dělali projekt s něco z agrikultury, z zemědělství a výživa, jakoby vlastně zabezpečit výživu do budoucna pro planetu a pro ty takzvané chudé země a tak dále. Nevím, jestli to byl, myslím, že dokonce snad nový studijní odbor. A plus vlastně k tomu vydávali nějakou knihu. A Penny Mordaunt tam byla a vlastně vidíte a můžete si to najít, tam je i video, jak tam jako sedí a vlastně Bill Gates byl toho patronem a ona vlastně také aktivně se toho účastnila. A v podstatě vlastně, ono to vlastně nikomu asi nevadilo, ale během pandemie spousta lidí začala říkat, že Bill Gates vlastně chtěl vyzkoušet, jak funguje pandemie a ty vakcíny a že vlastně všechny ty věci, ty omezení a ty povinný vakcinace a tak dál, že vlastně za to může Bill Gates a to jsem vám asi říkala i ukazovala, že vlastně se chodilo potom během pandemie hodně chodili lidé a nejenom teda brexitáři, ale spousta právě dalších lidí demonstrovat právě před Microsoft, ten je sídlo nebo vlastně londýnská, nevím, jestli to je centrál nebo sídlo nebo jenom prodejna Microsoftu je vlastně na Piccadilly. Cirkus, a tak tam vlastně vylezete z metra z té modré lajny a tam to je vlastně na jednom konci Oxford Street, na druhou stranu jakoby od toho konce, který končí u Hyde Parku, Marble Arch. Dneska se zakochtávám. Tak na druhé straně. Tak tam je ta centrála, tam se chodilo a tam i skončila taková ta velká demonstrace, ta úplně poslední tenkrát, která ta červencová tehdy 2021, která měla, kde večer odstoupil ministr zdravotnictví a skutečně se poté rozvolnili i ta poslední opatření a Britové si to vydupali a tam byly opravdu 100 tisíce lidí tenkrát. To byla obrovská demonstrace, co jsem tenkrát pro vás vlastně točila. A ta právě skončila u toho Microsoftího toho a tam opravdu pak už musela jít i stráž, protože ty lidi oblepovali potom třeba celý ten Microsoft různě nálepkama prostě o vakcinaci, o tom, co je Belgie a podobně. Takže během pandemie vlastně spousta lidí začala vysloveně, i těch, kteří předtím neměli, u těch, kteří jako nečetli nebo neposlouchali různé konspirační teorie, tak začala vlastně nenávist vůči Billu Gatesovi. To znamená, že kdokoliv dneska se otře, jenom Bill Gates aspoň jako 5 metrů nebo metr jenom prostě by kolem něj prošel, tak je dost dobře možný, že budete mít jako na prostě útrum. A to se stalo právě Penny Mordaunt. Takže a od té doby vlastně to jakoby ty lidi drží od té pandemie a tak. Takže vlastně ta knížka, ten obor, takhle tu spolupráce Penny Mordaunt s tím, s Billem Gatesem a už předtím, možná, že asi spolupracuje, konec konců spolupracuje, nespolupracuje, není jiné, ale minimálně tohle se stalo předtím. Nicméně potom vlastně se to nějak připomnělo. Mě to přišlo zvláštní, protože to přece všichni jakoby věděli, jo, a pak a strašně dlouho byla plus a pak najednou tohle. Takže tohle byla jedna z věcí, které ji tak trošku jakoby zlomily vás v tomhle tom smyslu. Nicméně teď to vypadá, že si to, no a potom vlastně, potom teda se to stalo to, že vlastně Liz Truss teda vyhrála, Rishi Sunak nakonec, ale se stala, nakonec, že odešla
musela skončit po té, co položila Libru, pak se, mimochodem mám trošku pocit, že někteří čeští ekonomové, kteří jsou nadšení z Listras a mají pocit, že ona byla jak Margaret Thatcher a některých jejich reform, tak si nevšimli a mají pocit, že jako Britové zarazili některé její skvělé, progresivní a reformy, sice ano, na ty reformy měla, ale řekla bych, že ti ekonomové čeští, nechci jmenovat, nevidí druhou stránku věci, co se zároveň dělo. Ona není, jako Listras nebyla, co se zdá, Listras znova nebyla Margaret Thatcher. Listras byla bývala velmi oddaná, antiroyalistická, liberální demokratka. Pozor na to. Listras nikdy nebyla ve svém srdci Margaret Thatcher. Bacha na to, please. Jako opravdu prosím, nepřirovnávejte a nebuďte nadšení z jejich reform. Ano, řada těch reform byla dobrých, ale nebyl jim dělaný ten background, který by měl. Byla tam fakt spousta věcí, zaplať pánbu za ty dary, že skončila i z pravicově konzervativního velmi ekonomického pohledu, věřte mi. Není to opravdu tak, prosím, neberte si jako modlu, je dobře, že skončila. Listras vypadla a je to dobře a pak se stal premiérem Rishi Sunak, o kterém již tak budu mluvit vícero. Ale myslím si, že je pro Británii v tuhle chvíli jednou z nejlepších variant, i proto, že jak se bude postupně měnit struktura a moc ve světě a bude v tom hrát roli zcela jistě například Indie, tak si myslím, že je velmi dobře, že Británie bude mít dobré vztahy s Indií. Jako, opravdu možná jí to jakoby pomůže udržet se v kurzu, i když velmi jako zuby nechty se bude muset držet. A plus jakoby další, to není jenom Indie a tak. Takže jedna věc, no a oni potom, a v ten moment vlastně, že Suelo Braverman, teda tam má to své ministerstvo, no a Penny Mordo z těch bývalých kandidátů vlastně jakoby odsunuli, dali takový vlastně jakoby spíš v podstatě ceremoniální pozice a nic důležitýho. Ty pozice nejsou tak důležitý, to, co ona měla na starosti, ale když se stane nahoru, že umře král, musí se něco dělat a korunovat se nového krále, tak vlastně ta pozice zrovna začne dělat spoustu věcí. A to se stalo Penny Mordo. Takže byla najednou vlastně z té královské, vlastně tu svoji královskou službu najednou z toho, kdy oni nebylo vůbec vidět, najednou jakoby se slehla z očí z mysli, tak najednou během, když královna zemřela, tak se si jistě všimli, když potom vlastně král Charles III. Si vlastně přicházel těm jednotlivým k parlamentu, k dalším těm se přicházel vlastně říct o to, jestli ho tedy potvrdí králem, tak Penny Mordo právě měla tuhle tu ceremoniální funkci už tehdy, velmi dobře ji zvládla a teď ji vlastně měla znovu. A teď se na to daleko víc právě díval celý svět takzvaně a ještě navíc jako obdivu hodně fyzicky držela to žezlo. Takže Penny Mordo se podařilo podle mě zase vrátit se zpátky a uvidíme, jak to bude fungovat, jestli jo nebo ne. Možná by to mohlo znamenat, že pokud tedy Rishi Sunak a samozřejmě, že se i kvůli dalším reformám, které se dějí a Británii, to velmi vře, podobně jako v Česku, věřte mi, ale trošku takhle podobně, ale jinak, jako emocionálně a tak hodně, ale jinak, jak to vysvětlím jindy. Ale tak je to dobře, jo, hlavně samozřejmě spousta lidí opět padá prostě do chudoby a tak dále. A to všechno je, teď to velmi zjednodušuju velmi, to samozřejmě také je přičítáno konzervativcům a například tedy Rishimu Sunakovi. Takže je na něj opravdu velký tlak, permanentně jsou všude stávky a tak dále, i vlastně už státních zaměstnanců a podobně. K tomu se Česko ještě nedostalo. A to ještě bych řekla, že Británie na tom daleko líp než Česko a ty lidi daleko víc šílej, ale Rishi Sunak nikdy neřekl o nikom, že to je nějaká proruská síla, jako například ten Fiala, co ho máte jakože premiéra, ten psychopat. Protože já nevím, jak jinak o těch lidech v Česku, co jsou ve vládě, mluvit, protože, jak říkám, ať máte cokoliv pro nebo proti britským politikům, tak oni maximálně bojují proti sobě, nikdy nevybíravě, ale nikdy nemluví odporně tak, jako lidi z české vlády mluví o svých vlastních lidech, tak takhle oni o nich nemluví. A proto můžete proti ním protestovat, ale stále si jich můžete vážit, což těch českých zoufalců a ne. Takže asi tak. Ano, já si teďko tady kontroluji, jestli jsem řekla zhruba všechno, myslím, že asi jo. No, takže uvidíme, Penny Mordo teďko rozhodně stouply preference po tohleté vlastně její obdivuhodné, být zatím jenom fyzicky akci, ale ono je to fyzicky, psychicky, že jo, tak ona se na to připravovala, tak cvičila.
A ukázalo to vlastně určitou jakoby nezdolnost ducha a tak dál. A možná, že on to samozřejmě neznamená, že by mohla být dobrou premiérkou, ale myslím si, že pokud se někdo přirovná Margaret Thatcher nejvíce, nejlépe, tak si myslím, že byla, to mohla být více Penny Mordo. A je fakt, že jakoby mě osobně vycházela také. Já jsem v létě namluvila takovou jako reportáž o tom, já jsem ji potom jako stornovala, protože se mi tam některé věci nezdály, jsem ji namluvila znova, tak ta volba už byla hotová. Ale tehdy jsem právě sázala na Penny Mordo. A to je co zvláštní. Jako. A tak uvidíme, jak to nakonec skončí. Jak říkám pořád, tam je ta její darebná spojitost s Billem Gatesem, ovšem na druhou stranu. Můžeme si dnes vybírat mezi politiky. Oni jsou všichni spojení s někým, takže teď je otázkou, jak se s tím kdo poradí. Takže Penny Mordo samozřejmě budou teď všichni sledovat. Myslím si, že zůstala velmi, posunula se hodně nahoru jako rezerva po Rishim Sunakovi, když by se něco přihodilo, což doufejme, že se teda nepřihodí. Hlavně kvůli teda stabilitě. Tak jo, tak to taky vlastně provázelo tou volbu. Vlastně zaplatám mu za ty dary, ne volbu, ale korunovat si krále. Takže já doporučuji podívat se na ten celý obřad. Už jenom proto, že myslím si, že i přes tu kameru doma v klidu nemusíte se tlačit mezi davy, klestit si cestu na záchod, který ani pomalu nenajdete, máte tam vystresovaný prostě policajty a tak. A lidi z mýho úhlu pohledu opravdu nejlepší je podívat se na to doma. Hlavně v klidu si vnímáte některé věci, které jako v momentě, kdy máte nepohodlí, nemáte. A nemyslete si, ono jako extra pohodlí neměli ani ti, kteří byli pozváni, ti hlavy těch států do vlastně toho vesmistrského opatství, to aby, protože jako, no, jako sedět tam, no, ty ceremonie nejsou moc jako zábavné. No to vypadá hezky a dramaticky, ale jako není to úplně dobré. Z mé zkušenosti tedy. Ale jsou lidi, kteří si to užívají, takže možná. Já fakt znám lidi, kteří jsou nadšení a už se tam jako na to chystali spousta, ještě to jsem chtěla vlastně říct, různých městeček už se jakoby chystalo, třeba přímořská městečka se na to chystali už vlastně asi měsíc předtím. Ono vlastně hodně věcí se konalo před rokem, kdy se slavilo právě jubileum královny na trůně. A vlastně se to bere jako akce. No. A dneska, doufám, že se mi to podaří nahrát ještě dneska v pondělí, je vlastně volno také v Británii, protože se to bere jako náhradní volno za to korunovací, takže lidé mají plus. Mimochodem minulý týden také bylo volno, protože vždycky první a poslední pondělí v květnu je volno. Takže Británii. No. A teď je tak jako navíc, takže teďko se to sladilo i s českými svátky. Nevím čeho. Řekla bych míru, ale to je prý teďko zprosté slovo. 8. května se slaví mír, takže v Česku asi ne, protože mír je v Česku prý zprosté slovo. Jsou prý lidi zavírání, napadání, vyhazování z práce, když vysloví slovo, že chtějí mír. Takže řekla bych míru zdar, ale mluvím z Čechy a válce zdar se mi říkat nechce, i když tady jsem pochopila, že to je teďko hlavní moto asi tady vládnoucích veličin, ale... Já přece jenom v ten mír tak trochu doufám, takže kacířsky řeknu, že doufám pro co nejdelší mír pro britskou monarchii. Co mě antirealisty počnou. Spousta lidí, no monarchii, já si myslím jako hlavně pro tu rodinu, protože já si myslím, že oni jsou hrozně rozhádaní mimochodem. Jako, tam jsou totiž půdky, to není jenom Harry Meghan, oni se tam hádají mezi sebou, na to vůbec nevypadá, ale ta rodina je hodně roztříštěná. Ale to už nebudu probírat. No. Jinak jako lidé to berou po různu. Jsou fakt jako lidé, které to baví, kteří se na to připravovali týdny, berou to jako atrakci. Pak jsou lidi, kteří to vůbec neregistrují, berou to jako normální den a vadí jim. Hodně lidem vlastně vadí to, že někdo se prostě narodí a nemusí nic dělat a rovnou dostane privilegia. Víte, já si myslím, a jiní musí si to odpracovat, já si ale myslím, že vždycky je dobrý si odpracovat to, co máte. I když třeba se narodíte a máte privilegia, tak je dobrý z nich jako odejít, nebo tak, protože to vás těší. To, co si vyberete sami, vybojujete, vás těší vždycky, než to, co dostanete. Proto já taky samozřejmě jsem i proto jsem pravicová, protože mě těší, když si něco vydobuju sama, vydobudu. A jako žít na dávkách bych třeba nedokázala, nebavilo by mě to prostě. Ale chápu, že někdo musí, ale protože prostě má problémy, ale proto jako
Já si myslím, že, že to je dobře, když si musíte vybojovat věci. Vy vážíte si toho víc. A ty lidi, kteří žijou, opravdu ta královská rodina, ono, ano, mají spoustu peněz, mají spoustu majetku, ale nemají skutečnou svobodu, nemůžou říct, co si myslí. No, to už mi dneska moc taky ne, ale oni ho jako opravdu nemůžou ani naznačit. A i v řadě věcí, ve kterých my ještě pořád můžeme, takže jako ona královská rodina má vlastně největší samocenzuru, členové její a ani vlastně jako ten její život je velmi okleštěný. Já si myslím, že není čemu, není co jako závidět. Já bych je skutečně brala, ona tady jako jejich služba tý vlastně mnoha pohledech jako asi opravdu jako skutečně je jako minimálně krále a následníku a královny. No to jako není, nemyslím si, že to je něco, co bychom jim mohli závidět. Že pokud nám udrží nějaký status quo, dokud se neukáže, ten status quo je opravdu jako škodlivý, no. Já mám trošku problém s revolucemi, protože vždycky, jakoby, když ten systém se celý zbortí, tak odtáhne pryč a tak chvíli máte revoluci, chvíli se bavíte a pak zase si stejně začne dělat nějaký nový systém, který někdy možná buď horší, anebo v podstatě stejný jako ten minulý. A až zase začne celý být špatně, tak zase se celý zbortí a to potom jde těma dekádama, půlstoletíma, stoletíma. Protože lidstvo prostě, mně se hrozně líbí, když je někdo antisystémový, jenomže bohužel lidi a lidstvo má rádo systémovost, oni se v tom libujou a vždycky si nakonec, jo, prostě dáte si strašně energie pro to, abyste strhli systém, ale lidi si ho pak stejně znova postaví, takže nechci být negativní, ale proto možná je dobré, když už tak, aby se to aspoň drželo. Uvidíme, co zvládne. God save the king. Bůh ochraňuje krále. Mějte se hezky. A vás také, ať ochraňuje Bůh, energie, anebo vy sami. No. Vláda vás v Česku neochrání, to je teď už každému jasné. Mějte se pěkně. Nespoléhejte v žádném případě na politiky. Hezký den.